Ve čtvrtém díle podcastu Wheel Cycling tu máme Ondru Cinka, českého olympionika, v současnosti nejlepšího českého bikera, také bronzovém realistu z roku 2015 a budeme si povídat o současné sezóně, minulosti i budoucnosti a uvidíme, kam zabrousíme. Ahoj Ondro. Ahoj. Tak ty jsi zrovna přijel ze Srbska, mistrovství Evropy máš za sebou, takže jaké jsou pocity? Uh, tak zrovna mistrovství Evropy se mi uh, letos moc nepodařilo, uh, bohužel mi úplně nesedělá. Místní trať, která tam byla, uh, byla taková dost specifická, hodně rychlá, tak přirovnal bych to spíš takovému bajkovému cyklokrosu, uh, což úplně uh, moc nesedí a ještě do toho tam bylo obrovský vedro, bylo asi 38 stupňů ve stínu zrovna ten závod, takže uh, nepřijel jsem úplně, <laughs> úplně s dobrýma pocitama domů, ale... Uh, ale zase vím, že uh, výkon si myslím, že tam je furt dobrý a že musím si počkat na lepší trať, uh, která by měla být vlastně už za deset dní na mistrovství světa. Hmm. Uh, Jel Já tam vlastně hnedka, z, z Olympiády, takže si musíš si nějak odpočinout trošku, nebo jak se vlastně strávil těch pár dnů mezi Srbskem a Tokiem? Uh, tak musím říct, že jsem právě si chvíli odpočinul nějaký dva, tři dny, ale potřeboval jsem si hlavně odpočinout i psychicky, protože to nebylo úplně pro mě jednoduchý střebat vlastně, co se stalo na té olympiádě. Takže určitě jsem si odpočinul a určitě mi to prospělo a pak jsem vlastně zařadil celkem těžký trénink, takový dva bloky těžký vlastně směrem k tomu mistrovství světa, a Takže určitě jsem odpočinul a i něco potrénoval. A jak Ondra Dracing odpočívá? Tak a, vlastně s manželkou, tak jsme manželka si vzala dovolenou <laughs> i kvůli mě, takže a, jsme různě výletovali, abych se úplně jakoby by od toho kola. Uh, pořídili jsme si i pedalboard, takže jsme vyrazili na pedalboard třeba, takže taky uh, super věc. Rodinná pohoda. Jo, jo. Uh, uh, uh. už jsi schopen na té olympiádě mluvit, vím, že jsi to docela prožíval, spousta lidí drželo palce a pak samozřejmě trochu lítost tam byla, takže už jsi schopný o tom mluvit? Uh, samozřejmě jsem. Uh, vlastně hned vlastně po té olympiádě, tak bylo to těžké o tom mluvit vlastně hned vlastně po dojetí toho závodu, ty rozhovory, tak nebyly úplně příjemné pro mě, jako samozřejmě byly tam i slzy, takže bylo těžké o tom mluvit, ale vlastně po příletu, tak jsem si všechno srovnal v hlavě a vlastně namotivoval jsem se vlastně na ten zbytek té sezóny. Bereš to tak, že prostě tyhle věci, ten defekt, stává se to a vlastně to nemůžeš ovlivnit? Uh, jo, určitě, jako tohle se ve sportu stává, samozřejmě to k tomu patří, uh, samozřejmě mě mrzí, že se to stalo zrovna v tadyhle ten moment, kdy jsem opravdu uh, se na to připravoval a ta příprava nebyla jednoduchá, dlouhá a cítil jsem se výborně v tom závodě a pak se stane tohle možná jsem měl na dosah tu olympijskou medaili. A, takže bylo to, bylo to náročné, ale jsem s tím smířený už a jedu dál. Uh, bereš si z toho nějaký poučení? Třeba um, napadá mě uh, prostě na horských kolech ty defekty prostě se stávají a vlastně to nevyřešíš v tom závodě, ale dá se tomu nějak předejít třeba materiálově nebo se trošku jinak chovat na té trati? Uh, určitě říká se, že defekt je chyba jezdce v horských kolech, ale tohle u mě to bylo trošku něco jiného. Já jsem vlastně nepíchnul vlastně pneumatiku, ale někde na nějaké technické tej pasáži tak mi vlastně prasknul ráfek a já jsem o tom jako nevěděl, že ho mám prasklej. A vlastně když jsem projel vlastně depem a za depem byla zatáčka doleva, jelo se do kopce, tak mi najednou to kolo bouchlo. Uh -huh. uh, takže z, jako, tohle jsem jako vůbec nemohl ovlivnit. No. A vím, že třeba po té olympiádě v těch cyklistických kruzích se docela mluvilo o tom, uh, jak, jak, foukáš gumy. Mm, takže neuděláš nějakou úpravu, zůstane všechno při starým? Uh, určitě zůstane všechno při starým a vlastně třeba ty tlaky v těch pneumatikách tak mm, často se jako mění. Uh, tak třeba teď příklad vlastně na, na tom mistrovství Evropy, jak ta trať byla taková rychlá, hodně na louce, v parku, takže jsem tam měl jako vodo víc než třeba na té olympiádě nebo na jiný trati. Takže ono fakt je to podle těch, podle těch tratích, podle toho, jestli tam jsou kameny nebo kořeny, jestli to je trošku namoklý nebo jestli to je úplně suchý. Takže uh, to se musí prostě dělat podle toho, jaká je trať. A a určitě tohle určitě jako nebyla chyba e, tohodle, ale prostě ten materiál to nevydržel a to se prostě někdy stane. E, ta trať tam byla opravdu náročná, jako ty kamenitý pasáže byly fakt těžký a, a bohužel. jak se díváš na stavbu těch současných tratí? Ve světě jako závodíš 10 let? A za tu dobu se to hodně změnilo, samozřejmě s tím do ruku v ruce i, i ten materiál. A teďka se říkal, na Evropě je vlastně úplně odlišná trať, ne třeba na Olympiádě, ve světě, se se taky všude je z jiného. Když se podíváme třeba na nové město, tak přijde mi to pro normální člověka úplně nereálný. Prostě to je. Tak jak se na to díváš ty? tak ty tratě se samozřejmě mění. s, dříve to bylo prostě takový jako víc přírodnější ty tratě, že prostě se vyhrabala nějaká cestička a ona se postup, jako ty závodníci si to vyjezdili při těch tréninkách a bylo takový přírodní uh, takový přírodní traily, ale teď vlastně uh, jako stavitelé těch tratí, tak se tam snaží furt právě myšlet nějaký takovýhle ty technický pasáže, jako v obrovský dropy dolů, Hodně ty kamenitý pasáže, tomu se říkají ty rogárny, takže prostě navozí kameny a prostě my tam musíme nějak tím proskákat. Takže se to jako hodně změnilo tady z toho pohledu a já jsem spíš jako zastáncem těch, jako těch horsk, horských kola, prostě ty hory, takže prostě taková ta přírodní, kořenitá trať, takže tady to jako moc nemusím, vlastně tady tu změnu, která vlastně proběhla. Mm, Takže máš radši, když um, je to prostě spíše při, přirozený trail, než uh, když se tam navezou šutry prostě a ty si s tím nějak poradíš. Mm, určitě. Mm. Třeba když jsi tady mluvil o tom novém městě, tak to je tak, že oni tam mají vlastně ten jeden rock garden a pár jakoby úprav, ale jinak ve směs je to jako přírodní trať, uh, která je super, uh, nebo co jsme jeli, Svěťák v Leogangu, je to v horách a spousta kořenů a není tam moc moc jako umělejch překážek, takže mm -hmm. taky super, ale pak jsou prostě tratě třeba, které jsou ty olympijské hlavně, tak ty jsou vlastně ce celé uměle vytvořené, jo. takže mm -hmm. eh, to, to já moc nemusím. No. Nicméně myslíš si, že ten novější přístup přispívá třeba k atraktivitě pro diváky? Protože prostě koukat na, na ty kluky nebo holky, jak jezdí ty obrovský šutry, velký skoky, prostě vypadá to hezky. E, tak určitě jo, protože ono, i ty tratě pak se přizpůsobují k tomu, že e, je to prostě, není to tak třeba kopcovitý a je to fakt uh, takový nahoru-dolu, sama sam, vlastně jede se z pasáže do, pa, do, do, do pasáže technický a vlastně takový ty klasický horský tratě, tak to je prostě třeba kopec na pět minut a tam se třeba jako to pole hodně nadělí, a, ale tady v tom takovém rychlejším závodě, tak uh, je to jakoby víc nasekaný za sebou, ty závodníci, a samozřejmě pro diváka je to víc zajímavější. Hmm. Se ještě vrátíme vrátíme k té olympiádě. Nedá mi to se nezeptat, ale co tam ten Matěj vyváděl. Uh, Já to nedokážu pochopit, že to nevěděl, že tam ta lávka přes ten největší skok vlastně nebude hmm. a vlastně projel to úplně jinak, než by všichni ostatní. Já <laughs> popravdě, když jsem to viděl, to video, tak uh, jako nevěřím, že o tom nevěděl. Uh, protože za prvý před závodem byla porada a vlastně Viktor Zapletal, který byl vlastně za nás za, na poradě, tak nám říkal, že tam ta lávka nebude při závodě a říkal, že tam byly asi čtyři lidi od Vanderpoola na poradě. Takže to určitě museli vědět a myslím si, že by byla velká chyba, kdyby mu to neřekli, uh, ale i a za druhý, podle toho videa, tak uh, on tam jel prostě na ten skok tak divně, že uh, že nejel ani pomalu, že by to chtěl prostě sject a nebo, že byl jako, jel tak prostě divnou rychlostí, že jako fakt nevím, jako co se stalo, ale myslím si, že jako celkově Thunderpool vlastně to podcenil, tu hmm. olympiádu, že jako přijel vlastně nějaký dva půl dne před tím startem, což si myslím, že byla velká chyba. Hmm. Pojďme ještě k té olympiádě. Jaký je tvůj vztah k olympiádě? Protože zažil jsi silniční angažma, teďka jsi se vrátil na horská kola. Uh, když se podíváme na silnici, tak asi si upřímně řekneme, že Olympiáda není úplně ten nejprestižnější závod na silnici. Samozřejmě je to unikátní závod, jednou za čtyři roky, ale asi většina silničářů radši vyhraje tur než Olympiádu. Jak je to u horských kol? Hmm, já, já to mám jako asi taky tak trošku podobně. Uh, já bych si asi taky cenil víc, kdybych třeba vyhrál mistrovství světa a než mít medaily na olympiádu, ale ale zase na druhou stranu pro ten stát prostě, že reprezentuju ten stát, tak je to prostě úplně jiný závod, jako já ho vůbec nedokážu vůbec jakoby přirovnat k těm závodům, co jezdíme, jako ty světové poháry, mistrovství světa, je to jako fakt úplně odlišný ty, ty pocity z toho, takže těžko říct, no, ale myslím si, že bych si vážil víc mistra světa. Hmm. A ty jsi byl na třetí olympiádě svojí? Ano. A když porovnáš Tokio a ty předchozí Rio Londýn, samozřejmě jsme v nějaké teďka vláštní, zvláštní situaci, ale která ta olympiáda tě bavila nejvíc? Uh, určitě mě nejvíc bavila olympiáda v Rio. Uh, uh, z jednoho důvodu že jsme bydleli vlastně ve, v olympijské vesnici, což jsme vlastně nezažili v Londýně ani teď v Tokiu. Teď v Tokiu jsme měli takovou jakoby svojí mini vesnici, takový resort, vlastně jenom cyklisti. A v Londýně jsme bydleli tak úplně sami na hotelu, úplně mimo. A vlastně v tom Riu, tak jsem si vlastně celkově užil tu atmosféru, ty olympiády, že jsem tam byl v té vesnici a vlastně jsem mohl vidět třeba Bolta na vlastní, na vlastní oči a, a, prostě sledovat, prostě viděl něco jí a prostě jak se chovají prostě po té vesnici, takže to jsem si užil asi, asi nejvíc. Hmm. Když se podíváme na olympijského vítěze Toma Pitkoka, který teďka závodí na uh, vultě. v čem je výjimečný? Uh, tak výjimečný je asi v tom, že dokáže si úplně všechno, což uh, vlastně já nedokážu vůbec pochopit, uh, jak je to možné, protože já jsem vždycky jako po té bajkové sezóně tak unavený, že fakt se těším na ten říjen, že budu mít prostě to volno, uh, ale nedokážu, nedokážu, si představit naskočit prostě hned do cyklokrosu a uh, nebo prostě kombinovat vlastně ty horské kola s tou silnější cyklistikou. Ale vlastně Vanderpool, Pitcock, tak je to vlastně ta úplně nová generace. Jsou ještě jako mladší než já o dost. A myslím si, že to, že to je takový trend a myslím si, že bude takových závodníků do budoucna víc, který vlastně budou kombinovat více disciplín. Uh, tím se dostáváme k tvojemu silničnímu angažmá, když jsi v roce 2017 tedy podepsal angažmá do Bahrajnu, tehdy Merida. A jel se dokonce tu de France, měl si solidní výsledky na jaře, devátý kola Andaluzie, pěkně si jel závod kolem Švýcarska, dostal jsi se do manšaftu na tour. Uh, co tě tehdy vedlo k tomu vlastně chtít poznat ten silniční svět víc? Uh, tak popravě mě to, uh, byl jsem trošku donucený, vlastně změnit vlastně tu disciplínu. Vlastně ten rok, konec sezóny 2016, tak nám vlastně, co se mězil Multivan Merida na horských kolech, tak nám na konci sezóny oznámili, že vlastně Merida odstupuje od horských kol a bude se vlastně soustředit jenom na tu silniční cyklistiku a bohužel to bylo prostě někdy v září a já jsem neměl v tu chvíli prostě vůbec čas získat vlastně smlouvu na, na horských kolech e, protože všichni týmy už byly plný a už vlastně i když jsem prostě měl měl jsem výsledky na světových pohárech na pódium e, slušný výsledek na mistrovství světa tak prostě nikde nebylo místo takže se začalo řešit vlastně s tou Meridou, že by tam byla nějaká šance na ten rok, abych si to mohl vyzkoušet. Takže jsem vlastně neměl vlastně na výběr a trošku jsem si to srovnal v hlavě a říkal jsem si, týlek. jednou jsem si to chtěl asi někdy vyzkoušet, teď je tady takováhle šance, takže ji asi určitě musím využít. A neskutečný vlastně bylo to, že jsem vlastně byl z bajku hned ve World Tour týmu. A jak jsi vlastně změnil ten svůj přístup k tomu, hlavně teda tu přípravu, kdy samozřejmě na silnici musí jezdit větší objem, ten závod trvá mnohem díl, člověk potřebuje takovou trpělivost, taktiku, takže byl to pro tebe velký šok? tak hlavně v tom tréninku, já jsem jako takový hodně tréninkový typ, jak jsem byl vlastně, že na těch bajkách není tolik k těch závodů. A spíše to o tom, o tej, hodně o té přípravě a nachystat se vždycky na ten jeden den toho závodu. A v té silnější cyklistice vlastně ty závodníci asi trénují těma závodama. Oni pak už vlastně od, uh, už vlastně od ledna, tak už vlastně závodě jenom a jedou i na ty závody vlastně nepřipravený a tím vlastně oni začínají i trénovat tu intenzitu. Takže to já jsem vůbec, já prostě když přijdu na závody, tak chci podat dobrý výkon, zajet dobrý výsledek, takže to mě vůbec nevyhovovalo tady to, že jsem vlastně neměl možnost nějaký přípravy a furt jsem vlastně jenom byl na závodech a vlastně jsem ani pořádně nevěděl, kdy mám jako tu svoji jako výbornou formu. No. Bavilo tě to vůbec? ze začátku jsem byl nadšený, protože mi to samozřejmě šlo a tím jsem dostal jako motivaci, jako tyjo, tak by to mohlo být dobrý, tak jsem jako byl vlastně to jaro fakt nadšený z toho, že mi to šlo. A pak vlastně jednou jsme odjeli na Tenerife na soustředění a potom tom soustředění jsem cítil, že jako jsem fakt jako trénoval, připravoval jsem se a vlastně jsme odjeli na ten závod okolo Švýcarska, kde jsem se cítil asi nejlíp z té sezóny a, a byl jsem jako hodně motivovaný, ale tam asi přišel ten zlom, kdy já jsem totiž tu sezónu už od, vlastně byl jsem v Austrálii a závodil jsem úplně všude pořád a myslím si, že byla velká chyba na tu tur jezdit, protože do té doby, vlastně jak skončilo to Švýcarsko, jak mě to fakt jako bavilo a vůbec se neměl myšlenky o tom, že bych se jakoby vracel. Už jsme řešili vlastně další působení během okolo Švýcarska vlastně v Bahrajnu, kde mi nabízeli vlastně kontrakt. A... Takže tam si myslím, že Vznikla ta chyba, že tam jsem se měl dát vlastně to volno a třeba, kdyby mě chtěli na tu grand tour, tak se třeba připravit na Vuelta. Ale bohužel byla i velká marotka v týmu, takže díky tomu já jsem se vlastně dostal i na to Tour de France, ale přijel jsem tam jako už hodně unavený a vlastně absolvovat pak ještě celou tour, tak bylo to hodně psychicky, fyzicky náročný a vlastně dopadlo to, že jsem vlastně nedokončil zánět v koleni. To tělo jako vůbec mě neposlouchalo. V jedné etapě mě začaly otejkat prsty, že tam, tam, asi přišlo, tam se to všechno nasčítalo vlastně z toho jara a všechno to tam přišlo a prostě bylo to asi hodně v hlavě. Tam jsem prostě začal přemýšlet o tom, že prostě toho asi dělat nechci a že tohle mě jako takovýhle trápení mě asi bavit nebude. Takže tam jsem se rozhodl, že uh, budu hledat vlastně nějaký angažma v horských kolech. Hmm. Um, nelituješ toho? Zpětně, když vidíš teďka i některé kluky, který vlastně jsou schopni to kombinovat, jako je právě Vanderpool, Pitcock, a říkáš, že jich bude víc, a vlastně ty týmy dávají ten prostor i něco na bajku, mm -hmm. pak se připravit třeba na ten podzim na, na, na silnici, tak neláká tě to znovu? Jo, je to je, to, je, to, je to hodně těžký říct, <laughs> a protože samozřejmě toho lituju, protože jsem vlastně z bajku odcházel jako ve skvělé formě a pořád jsem se posouval nahoru, šel jsem furt dopředu. Takže z, z, toho pohledu prostě mě to mrzí, že jsem vlastně ztratil ten jeden rok, nebo vlastně dva, protože když jsem se vracel, tak to byl ten návrh byl těžký, jezdí ze zadních pozic. Takže vlastně dva roky jsem ztratil na těch bajkách. Ale zase na druhou stranu jsem rád, že jsem si to vlastně mohl vyzkoušet, poznat to, jak to tam funguje. A byly to určitě super zážitky a super zkušenosti, a ale prostě jsem jako zjistil tam, že to není pro mě, že vlastně od malička jezinty, horský kola a že tam je to táhne víc. Hmm. A jak se, se liší vůbec ten svět prostě silničářů a bikerů? To zázemí, když se prostě podíváme na tu de tak to zázemí je neuvěřitelný. Prostě ty mají autobusy, ve kterých to jsou jak hotely, mm -hmm. všechno na špičkový úrovni. Co bajkové závody jsou takový ličtější trošku, v podstatě se na louce, pak to zabalíš a jedeš, jedeš večer domů. Jak se to prostředí pro tebe liší? Hmm, tak uh, záleží. Třeba i ten tak závodníků mezi sebou, všichni se znáte na tom bajku, je vás 50, jo, takže... Jo, tak za, ono záleží, jako jaký je to tým, jestli jakový, na těch horských kolech ty faktory týmy, tak uh, už mají jako fakt super zázemí, a, ale je jich málo, jsou to třeba dva, tři týmy na světě, které takhle fungují. Uh, ale zase je to super, že to je taková, ten, takový ten bajkový svět, je taková jako rodina celá, že fakt se tam jako všichni znají a, a, necítím tam, nebo prostě my si projedeme všichni trať společně, prostě dohromady jsou společní tréninky a jako všichni se známe, jako pokecáme, což, což na to, na, v té silniční cyklistice jsem jako nezažil tam. E, I vlastně v tom týmu, tak jsem cítil jako nepřátelé. Že prostě tam takovýto to přátelství úplně, úplně nefungovalo. Nevím, nevím, proč, ale nebo možná jo, protože asi protože to je týmový sport, spíš ta silniční cyklistika. A, a vlastně jsou pak lidi, kteří vlastně tu týmovou taktiku úplně nechtí podpořit a mají svoje plány, chtí si jezdit někdy na sebe, takže někdy je těžký se tam určitě domluvit. A, a občas jsem to cítil jako i v tom týmu nože, nebo i v tom pelotonu. Vlastně já jsem tam přišel z horských kolů, z kol a občas některý závodníci tak mm, na mě různě pokřikovali v tom pelotonu, jako co tady chci a, a takové věci, takže občas to nebylo ani příjemný, což na horských kolech se určitě tady to nestává. Hmm. V tom týmu Bahrain Merida tehdy se byl vlastně jediný Čech, hmm. takže jak se tam cítil, když jsem měl okolo sebe vlastně samý cizince, lidi, který neznáš, sportovní ředitele, vlastně nikoho si neznal, takže jak se s tím letím pral, necítil, se tam trošku osamělý, se byl na soustředění prostě 14 dní a vlastně Jsi musel najít nový kamarády, nový to zázemí, který, jak vidím, tak pro tebe znamená hodně. Uh, tak už je to bylo těžké pro mě, uh, protože jakoby ta... Uh, já, jsem, já jsem spíš i, i takový jako samostatný i na těch horských mám jako rád ten svůj klid, ale zároveň potřebuju uh, cítit prostě v tom týmu jako dobrou atmosféru, uh, ale což uh, což jsem popravě jako v té sluneční cyklistice sice necítil. E, protože e, dám příklad e, třeba po závodech, tak e, jsme prostě něco udělali špatně, co se úplně nepovedlo v závodě, co jsme měli udělat a prostě se, se to, se to, ne, se to ne, nestalo, tak člověk přijede jako úplně unavený do autobusu a, a teď ho vlastně sportovní ředitelé ještě servou všechny v, tom, místo toho, aby prostě toho závodníka nějak jako podrželi nebo podpořili, což se hodně stává na těch horských kolech, že prostě tam se řekne, jo, v pohodě, ty za, za týden jsou další závody, jedeme dál prostě, ale tady prostě jsme dostali hned kartáž totální a to, tomu závodníkovi jako popravdě moc nepomohlo, takže s tím jsem se taky tak hodně jako pral, ale je to prostě z důvodu, že ta silniční cyklistika je tam víc peněz, je to větší biznis a hmm, prostě ty týmy potřebují, ty výsledky potřebují vidět a když, když nejsou, tak je problém. No. A pak to vlastně schytávají ty závodníci, který, který kteří by naopak vlastně potřebovali jakoby tu pohodu, a psychickou pohodu, aby prostě mohli podávat ty dobrý výsledky. A to já jsem tam jako necítil. Tady v tom týmu. Samozřejmě znám vyprávění od, od jiných kluků, jako je z něj Štybar, Petr Vakoč, tak když se mi třeba tady to vyprávěl, tak úplně koukali a říkali, to tak tam já nikdy nechci takovýhle týmu. Záleží fakt, jakoby, mm, na který lidi člověk tam narazí. No. Kdybych to měl uzavřít, tak je to zkušenost, který nelituješ, ale zase jsi rád, že jsi se vrátil na bajky? E, samozřejmě jsem rád, že jsem si to mohl vyzkoušet, takže toho určitě nelituju, ale teď jsem rád, že jsem zpátky. Je to pro tebe blížší svět? E, určitě jo, já se prostě Cítím se tam mnohem líp a dokážu závodit s čistou hlavou, což tam, tam mi moc nešlo. A vyhovuje ti třeba, i, že vlastně teďka jezdíš vlastně jednorázový závody. Je to vlastně jeden den, na který se připravíš, podáš maximum. Jedeš hodinu a půl, jak říkáte šrot cyklisti, mm -hmm. a pak prostě máš za to jeden další závod a nejdeš vlastně týden v kuse, například týden v kuse, s tím, že dvě etapy tak nějak objedeš, pak se musí jít naplno, pak se zase jde časovka, takže tohle pro tebe taky není úplně ideální, jako myslím fyzicky teďka, hmm. tím, jak jsi nastaven jako fyzicky. Určitě je takhle to pro mě ideální, já mám rád prostě odzávodit jako ten jeden den úplně na doraz a samozřejmě Uh, ono se to nezdá, ale je to hodinu a půl takový sprint a takže to tělo to cítí určitě druhé dva dny po tom závodě, uh, takže není to nic jednoduchého. Uh, ale samozřejmě silniční cyklistika je mnohem náročnější, mm, ale prostě mám rád, uh, že pak si vlastně odpočinu, zase něco potrénu a buď jsou závody, že se, se rozjedu na ten závod hezky, anebo závody nejsou, takže odpočinu a dám nějaký tréninkový blok, a pak zase jsou závody, takže e, tady to mi sedí. Hmm. Když se podíváme na to, co tě, co tě čeká, tak v e, nejbližší budoucnosti to bude mistrovství světa ve Valdisole, takže už víš něco o té trati a e, ambice? E, tak už tam závodíme řadu let. E, ve Valdisole, takže uh, trať znám, měla by být stejná. Naposled jsme tam závodili Světový pohár 2019. Akorát tam přidali právě nějaký nový rock garden, z čeho moc nadšený nejsem, který jako fakt jsem ho viděl na videu, je fakt jako dlouhý celkem. Takže to je asi jediná novinka, která tam je. A, takže jinak tu trať znám, uh, je hodně spravedlivá vlastně v horském rezortu, je taková nahoru dolů prudký kopce, relativně dlouhý a trať mi sedí, takže se tam těším a doufám v dobrý výsledek a samozřejmě cíl je přivez medaily. Hmm. Máš proti sobě teďka spoustu mladých kluků, kteří přicházejí do horských kol, prostě teďka vidíme, že celý ten, i vlastně ty výkonnostní špičky těch závodníků se posouvají tím věkem trošku níž, tady jsou schopní 22-letí kluci vyhrávat Tour de France. Tobě je 30, pokud se nepletu, uhum. tak jak na to reaguješ vlastně v tréninkově, aby si dokázal držet krok s těma mladšíma klukama, který samozřejmě jsou trošku méně okupaní tím tréninkem, tím životem, jsou třeba dynamičtější trošku, protože teďka ten trénink asi od mlada spíše uh, trošku vedený do rychlosti, než do té vytrvalosti, takže co proto děláš, aby si dokázal držet krok s tou mladší generací, která přichází na vrchol dřív, než tomu bývalo zvykem? Tak já se snažím e, si to nepřipoušet, že už mi je jako by tolik, ale já to na sobě nepocituju. Zatím, že bych byl nějaký starý, pořád e, se mi trénuje dobře, pořád e, jezdím těžký tréninky, intenzivní. E, je to opravdu teď o tom, o té intenzitě. Takže žádný jako přes sezonu dlouhý tréninky, ale fakt e, tam drtit ty intervaly, hlavně opakované intervaly, e, a, mm, protože ty závody jsou opravdu na hodinu, do hodiny a půl a takový sprint. Takže s, samozřejmě ta dynamika je tam důležitá a já jsem vlastně letos, tak jsem začal víc, víc cvičit posilovně. A tam jsme vlastně, protože jsem tady v tom jsem začal pociťovat, že tu dynamiku ztrácím, šly mi blbě starty, eh, takový ty trati, kde nejsou tak dlouhý kopce, spíš prostě na těch 30 vteřin, minuta, prostě vyšportovat ten kopec, tak tam jsem cítil slabinu a vlastně na kole jsem nedokázal najít recept, jak na to trénovat a Našel jsem ho v posilovně, kde trénu s maximální sílu v kombinaci s dynamikou, což mi letos hodně sedlo a i vlastně ty vatový čísla šly nahoru. Zlepšil jsem si starty, takže uh, asi tady to byl teď můj recept vlastně držet krok <laughs> s těma a s těma mladýma A samozřejmě tohle takovýhle trénink, intenzivní opakovaný intervaly, je hodně komentálně jako mentálně náročný. Takže ten, ten, závodník musí to vlastně mít srovnaný v té hlavě a mít vlastně furt tu motivaci to dělat. Hmm. Bez kola jsou docela komplexní sport a je tam i hodně důležitá stránka té techniky toho materiálu. Kor teda v horských kolech, tak jak tomu jdeš naproti? Uh, uh, teď myslíš, že jako... S... Co jsi, jak jsi změnil ten, ten materiál? Prostě teďka vlastně většina závodníků jezdí na fulech ty závody, hmm. což nebývalo úplně fixéčku, takže děláš tady nějaký změny? Uh, no já vlastně na fulu jezdím svou celou kariéru. Já jsem vlastně na posled na hardtailu závodil jako v juniorech <laughs> a pak uh, vlastně poprvé vlastně letos tak jsem měl světový pohár, ale tu na na hardtailu, kde je taková trať, kde nejsou žádný kořeny kameny, takže hodně taková rychlá, že jsem to vyzkoušel. Závod se mi celkem poved, ale úplně jsem se na tom dobře necítil. Takže já prostě furt budu jezdit teď na, na kole a, a furt se to jako vyvíjí, furt se řeší z, zdvihy. Teď, teď, třeba celkem novinkou je teleskopická sedlovka. Jezdím ji teď druhým rokem a nechápu, jak jsem mohl jezdit bez ní celý ty roky, protože to je opravdu jako velký pomocník v těch technických pasážích. A jsi ten závodník, který prostě jde po těch trendech, řeší to, že spousta závodníků jsou tak jako, no, tak já to odjedu, prostě na čem jsem zvyklý. A pak jsou zase lidi, kteří to prostě řeší, aktivně se starají o ty trendy, prostě střebávají to a snaží se to všechno zkoušet. Já si myslím, že právě v téhle době je to důležité jít s tím trendem. A je to jako s tím tréninkem, ten se taky furt, furt se ten trénink zdokonaluje, zrychluje, ty závody se furt zrychlují a furt to jde všechno dopředu. A to samý i ta technika. A no, myslím si, že je důležitý uh, jít, s tím, jít, s tím, taky. No. Máš, uh, máš, něco speciálního? Něco, co třeba co moc lidí neví a jsi ochotný to říct? Nebo jsi na něco pověrčivý? Uh, speciálního jako na kole, nebo... Všeobecně. Uh, před závodem, v přípravě, nebo v materiálu. Uh, to takhle asi, takhle <laughs> s fleku asi nedám, ale... Ale asi ne, asi, asi ne.